Vidíš tu vrstvu? Ani nevím svůj prst. To jako, vidíš to. Děláš prdel? To je tvůj make-up. A to máš na ksichtě tohle. Jo, a máš to i na pusu, takže tam to nelíze, jo? Takže čau. Pak se řeš, já to vidím. Už se neřeš. Neřeš? Máš tu make-up, že tebe si vlezat do vody a pak se tebe nevzá. Ty vůbec nepoznám, máš? Počkej, to máš? Ostrom. Takže bez, tak čau. Ty už budeš? Ne. Proč? Čau. Děkuju. Ne? Tak čau. Jako fakt? Tak s Bohem. Jaký teda máš radši? Co? Máš ty kukuřičky nebo ty? Tak čau. Tak čau. Čau. Ahoj. Maria. Tak čau. Čau. Co jako trénujete? Tak čau. Ahoj. Čau. Ahoj. Jelena. Tak Bohem. Tak Čau. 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 A ne tohle. Vidíte pozdrav. To je Sojčák. Čau. My jsme čau. Čau. Ten jazyk má ty zandek. Čau. Nebo levou, dobře, hej, ale ty pravčky. Ne, pravou. Pojď, dělej najednou, dělej, pojď, najednou, dělej. Se mi to má dělat, to zvládneš. Dělej. Tak čau. Dobrý, tak čau, už jsme byli pozdrav. Tak čau. Tak já Jsme jako lesby, víš co? Čau. Dáš mi to srdíčko? A co já s tím? To klidně. A jako čau. to? Ty mi fakt dáš. Já ho nechci, tak čau. A to je zelený. Teď tě to baví, a to je. No hrozně. Co máš radši? Co? Co máš radši? Ty buřičky, nebo ty tankasu, nakládaný, nakládaný, nebo ty... Jenom jahody. Fuj. Já. A jak budu radši? Nebo na kyselu? Normálně. Na sladko? Mají ze zahrady. A jahody se... Ale jak na kyselu? Ještě jahody se... Nebo na sladko s tím krém? Nebo rozmyslovaný? Nebo s sladkou? A jak nebo jenom na kousky, na malý kousky s cukrem, nebo na malý kousky čumy, na měli se mnou, to zvaný čumy, nejde se mnou, čum na měli se mnou. Lepší koupám, ne? Na kousky nebo já nevím kousky, nebo na mixovaný vyžačkou, nebo na velký kousky vyžačky, nebo malý kousky se šáčkou a cukrem, malý kousky s cukrem, malý kousky s cukrem a se šáčkou, nebo jak čau, a vrátím. Jdeš? A proč? Dočas. Buď budeme my nebo půjdeš ty, ale my nejdeš ty. Neprskej na mě, čau. Jo. Čau. Aby ty mají ten make-up, máš ho hlavně. Kláte to bylo hnutí, to nedělej. Máš tam nějaký dreberky, ten make-up. Že když letíme, tak to tebe si odrazí, tak a zůstane tam. Jo, začneme se jako to. Dávaj. A umře tam. Fakt? Pro dítě. Jo. Ty vajíčka tam a vyrodí se ti. A budeš jedna celá velká moucha. Jsem moucha. Budeš, ale vypadá se. Proč ne? Tak se koukni na ty oči, vlastně to je úplná moucha. Nebo čmela? Čmela. No už jsou tady, čau. Už jsou tady, nebo ty už neřete, už je Smrdí má než jedou redskvičky. Robine? Okno nebo vody latí 20. Robine vody latí 20. Ne, redskvičky. To nevím, že... Čau. No to je, čekvičky nebo řečičky? Čekvičky nebo řečičky? To je stejně jako okno nebo okno. Okno nebo okno. To je potka, no. To je jaderná zbraň. Táhni to, táhni to. To je za... To nebude víc. Tak jsi už vejku, ty máš vejky, proč jsi Nemáš vejku? vejky. A proč vejku, ty máš vejky? To si děláš srandu? Ty tě ušetřit, jo? To si dá fakt kámoška. A to je ty vakuška. A můj kučky? Ne, co? My se ptáme, jo? My se okno. Okno nebo okno? Okno. Zaveřovaný? Ne. Zaveřovaný? Žádný. Na sladko? Na kyselo? Na slano? Na slano kyselko? Sladko kyselo? Kyselo sladko slano? Zeptej se mě na něco. A proč? Na co? Čemu nemluvíš, s kým se bavíš? S kým se bavíš, hojzu? Se mnou nebo s tím? Jo. Se mnou nebo s tím se bavíš? Tak s kým se bavíš, jak je toho čum, ale ty se bavíš se mnou, že čum na mě. Takže já se bavíš s tím? Sladký? Ne, se mnou. Sladký nebo kyselý? Jaký máš? Sladký nebo kyselý? A proč? Díky, Co s tím? tak to ale máš. Takže čau. Čau. No to je průser teda, Ty se s náma ani s lidem nebavíš, jo? Já vám odpovídám asi ne. A my nechceme s náma odpovídám, my chceme, aby jsi šla pryč. No tak papa. Čau. No čau. Čau. Tak čau, ne? Čau. No. Tak vám jí to. No, čau. No, čau. Tak čau, no, jako je. Čau. No, to nevím. Ne, fakt jdu, ale. Čau. Já to ještě zopakuješ? Co, nevedu? Aha. Jde čo? Tak dělám. To nám šlo? Jo. Zastavuj se. Čau, no. Aha. Čau. No, já už musím. A ty mu mám dcera. Máš to akorát.